Dobrý den, dámy a pánové, moc děkuji, že jste zase přišli v tak velkém počtu. Já jsem se opravdu vyspal na dnešek, spal jsem 5 hodin, to se mi podaří málo kdy, tak jsem takový naspídovaný. A na přání mnoha lidí, že tady má aspoň krátce zaznět, jaký dopad měla epidemie COVID na akutní lůžkovou péči, jsme zařadili tuto krátkou přednášku. Já ji poměrně rychle projedu a nebojte se, nebude to výčet toho, kde se co propadlo a nepropadlo. Ostatně jste ta data, jednak jsou na internetu a jednak jste ta data včera viděli i v přednáškách pánů profesorů kliniků. Poznámka první, kterou chci říct, z čeho čerpáme ta data. Ta data čerpáme z úplně nového informačního systému, který si během té epidemie narodil a které do té doby jsem si nedokázal ani představit. A s panem generálem Schneidárkem jsme ho pojmenovali Národní informační systém pro zvládání zdravotních hrozeb. A v tuhletu chvíli bez přehánění je tak 30x větší, než je Národní zdravotnický informační systém. Takže se nám pod rukama narodila taková informatická skoro obluda. A ta integruje v tuto chvíli, věřte mi to nebo ne, 35 samostatných aplikací a samostatných informačních systémů, včetně informačního systému pro real-time monitoring intenzivní péče, real-time monitoring vakcinací, real-time monitoring práce laboratoří. Já to tak zdůrazňuju, to real-time, protože všichni víte, jak funguje české zdravotnictví. České zdravotnictví funguje excelentně. Jede sanitka 250, málem někoho přizabije, člověk na sále během několika sekund, rekanalizace, všechno v pořádku a nikdo tady zbytečně neumírá. České zdravotnictví funguje real time. A pak následuje něco, čemu říkáme český styl hlášení dat. Přibližně tak s 3 až 4měsíčním zpožděním se ta data hlásí na zdravotní pojišťovny, probíhají opravné dávky a zhruba tak za rok zpátky máme nějaký PowerPoint. A teď ji uzavíráme některá data za rok 20 teprve. A toto všechno jelo tak, že to jelo po hodinách a jede doteď, my jsme to nevypli, a doteď jede téměř po hodinách sběr dat o vakcinacích a ten systém tak to hučí. My jsme se dokonce jednu chvíli stali cestovkou, z čeho jsem měl teda opravdu velkou radost. CZDRG v tom systému je nepřímo zapojeno, protože umožnilo, a díky tomu, že bylo v tu chvíli velmi dobře připraveno, tak umožnilo kategorizovat příčiny hospitalizací a řídit intenzivní péči. Ten systém umí sbírat tyto všechny parametry, které tady vidíte a čisto nechci, opravdu nadále stále v real-time provozu. A to, co je nejpodstatnější, jsou tady tyto žluté rámečky, což jsou ty klíčové early warning parametry, které stále ještě sledujeme, byť to teď už vypadá, že se to šíření BA4, BA5 rozbilo o imunitní ochranu populace a doufujeme, že to tak vydrží. Ale tohle jsem si říkal během té epidemie už asi 3x, že to tak vydrží, takže to zatím držíme. Já vám jenom jako ukázku ukážu jeden parametr, který já osobně považuji za jeden z nejlepších prediktorů vývoje té epidemie, aspoň v Čechách, ale i v Německu, jak jsem sledoval práce třeba Christiana Dorstena, a je to denní počet lidí, kteří byli s těžkým covidem hospitalizováni na JIP a ten covid byl zachycen v den příjmu na tom JIPu. Takže už rozvinutý těžký covid a je zachycen v den příjmu, nebyl zachycen v komunitním testování. Když tohleto začne jet nahoru, zejména u potenciálně zranitelné populace, byl to vždycky signál poměrně velmi velkého průšvihu. Zatím zaklepejme, jak vidíte, od nástupu omikronu se ten parametr nevymknul kontrole a vypadá to relativně dobře. Ten informační systém byl publikován díky mým kolegům i v docela dobrých časopisech, kdybyste chtěli, já jsem to sem jenom takto vložil. Kapitola druhá, jak se COVID prohnal českým zdravotnictvím. Asi bez diskuzí, dost dramaticky a já sám si vůbec netroufám, vy jste zde z akutní lůžkové péče, tak jste si to užili určitě mnohem víc než já nebo my, ale přes jednotky intenzivní péče prošlo, teď už to bude skoro 39 tisíc lidí, to jsou naprosto jednoznačné těžké covidy z příčiny covid a z toho zhruba 16 tisíc vyžadovalo tu super vysokou intenzivní péči, takže poměrně obrovská čísla, velké město. A jak vidíte, tak to riziko bylo v české populaci koncentrováno hlavně v seniorní populaci, protože neumíme stárnout zdravě a ta seniorní populace byla vysoce riziková. Absolutně nejhroznější období bylo období nástupu delty a potom přechod
pardon, ukončení toho wuhanského viru, pardon, a přechod na tu alfa vlnu konec roku 20, začátek roku 21, kdy jsme se dostali dost přes 9000 hospitalizací na akutním lůžku. Na jednotkách intenzivní péče to v tu chvíli vystoupalo skoro 1900. V tu chvíli to bylo jedno z nejstrašnějších období mýho pracovního života, možná i osobního, protože vy, když vám denně narůstá počet těžkých pacientů s covidem zhruba o 10%, tak vy nevíte, kde se ty schody zastaví. A ty modely ukazovaly, že by mohlo jít hodně dál. A tady někde si myslím, že se ukázalo, že pán Bůh má Českou republiku rád, protože i s mezikrajskými překlady jsme měli v tu chvíli kapacitu tak málo přes 2000 a vůbec se řešili signály jako strategie, co by se v tu chvíli dělalo, kdyby se to nějakým způsobem vymklo. A úplně nejhorší kapacita UPV ECMO, která byla něco málo přes 1000 i s novými přístroji, tak se ta největší zátěž zastavila na 975 nebo někam tam tady v tomhle období. Takže zátěž opravdu obrovská. Kdo tou zátěží nejvíc trpěl, vás tím nijak neudivím jako odborníky, já jsem to sebou jenom vzal. Tady je poměrně reprezentativní studie, co jsme dělali s intenzivisty. Hodnotil to kolega Jarkovský, který tady dneska bude ještě přednášet. A vidíte hypertenze, diabetes mellitus, ischemická choroba srdeční, zásah spodních cest dýchacích, recentní onkologická léčba nebo imunosuprese z jiného důvodu. A jsou to data, schválně tady ukazuju 2021, abyste viděli, že se to skoro nezměnilo. Během té doby prošly Českou republikou 3 epidemie, 3 varianty viru s úplně jinými parametry epidemiologickými, ale ta rizikovost pro tu rizikovou populaci zůstala v podstatě stejná. Potvrzují to i listy o prohlídce zemřelého, exaktně zhodnocené, žádný mediální keci na téma s covidem a na covid, to mě dělá fakt mráz po zádech tady tohleto, co tady proběhlo. Toto jsou uzavřená data pod garancí Českého statistického úřadu a našeho ústavu a zase vidíte skutečné příčiny úmrtí, skutečná příčina úmrtí prokázaná covid. Listy o prohlídce zemřelého prošly rukama 20 intenzivistů, árařů a velkých profesionálů. Takže toto skutečně je primární příčina COVID a zase málo kdo byl bez komorbidity, kdo takhle umřel. Hypertenze, diabetes, ischemická choroba, onkologická léčba. Takže když to se sumarizují, tak to dává tady tenhle obrázek. A pokud se k tomu přičte seniorní věk a ještě obezita, tak je ten problém téměř 100%. A problém naší republiky je, že takovýchto lidí, kteří mají aspoň jeden tento predisponující faktor, máme v české populaci neuvěřitelných 3 miliony 200 a v kategorii 65+ tvoří 74%. 74% tvoří vlastně lidé, kteří mají nějaký aspoň jeden velice vážně rizikový faktor v osobní anamnéze, který je predisponuje pro těžký covid. Kdyby nepřišlo očkování, neumím si představit, co by tady napáchala ta delta, protože delta měla výrazně větší smrtnost a průraznost. Byla asi nejhorší varianta viru, co vyvinul, ale zastavil se už o vysokou proočkovanost seniorní populace. A tím končí statistika. Teď 3 jednoduché poznámky. Co ta epidemie COVID vypověděla o českém zdravotnictví a já jsem strašně pyšnej, že to můžu říct a teď za chvíli, asi za 14 dní dostanu možnost to i přednášet na velkém mezinárodním fóru, obrovskou robustnost kapacit a neuvěřitelnou obětavost zdravotníků. To ukázala epidemie COVID a fatality rate, to znamená, kdo už se dostal na jednotku intenzivní péče těžký COVID a bojovalo se o jeho život a přežil, nepřežil, tak ten výsledek, ten podíl, které jste zachránili ve chvíli, kdy už byli v tom stavu, tak je lepší než v Německu třeba, lepší než v Dánsku. Ta data ECDC vypovídají úplně jednoznačně, takže ode mě obrovská poklona. Bylo koho zachraňovat, toho je celkový overall death access rate, a vidíte, že nad úmrtí v těch klíčových periodách vylezlo k 67%. Prostě obrovské. Optimistická je ta žlutá varianta, to už je Omikron era, kde je vidět, že to overall nad úmrtí není. Ale není to kvůli tomu, že by selhávala akutní péče v českých nemocnicích. Dívejte. Narostla mortalita v nemocnicích. Máme ji dlouhodobě pod průměrem Evropy. Máte, já to jenom fotím. Máte a takhle narostla. Není to příjemné, týká se to všech regionů, ale je to výhradně kvůli covidu.
ten nárůst mortality v nemocnicích sebou nese ten nárůst pacientů s těžkým covidem. To sedí skoro na 10%. To je ta vínová barva. A když kliknu ještě dál, tak tady je ta procento hospitalizací ukončených úmrtí. Je tady jednoznačný nárůst mortality během covidu. Celá Evropa to pozoruje. Ale dívejte, toto jsou hospitalizace akutní péče s chirurgií, které byly akutně hospitalizovány. A tam je ten nárůst opravdu minimální. To znamená, nevypnuli jste akutní péči, život zachraňující operace, to všechno jelo dál a ten overall success rate si prostě vzala ta epidemie. Například bohužel v některých regionech i tak, že se ti lidé nedostali k léčbě, nebyli diagnostikováni nebo došlo k nějakému opoždění té léčby, ale pokud už někdo dorazil do nemocnice, tak jste o něj bojovali velice vážně. Já toho mám spoustu těch slajdů, teď není čas, jenom jsem rád, že jsem to mohl říct. Druhá pozitivní zpráva. Ta epidemie ukázala, že se to zdravotnictví dovede zorganizovat k akci, která byla předtím nemyslitelná. My se tady včera bavíme o tom, jak vydáme nějaký standardy a někdo možná bude někdy hlásit nějakou obezitu, všechno to má roční prostě vývoj, roční kadenci. A tady teda pod velením statečného generála Schneiderka a armády, což byl pro mě životní zážitek, já jako držitel modré knížky jsem se stal členem fanklubu armády, jsem viděl, jak se rychle láme odpor i velkých samců, kteří třeba na vyhlášení nějaké potřeby hlásit 5 parametrů odpovídali, no tak si počkejte, máme dodavatele IT, musí se to nějak vysoutěžit a tak. A pak měli třeba 4minutový rozhovor s panem generálem a bylo to třeba v pondělí, jo? Včetně třeba laboratorního segmentu, který se takto naučil po nějakém hodně explicitním meetingu, tak se naučil hlásit těch 5 parametrů real time taky asi během týdne. Takže ono to jde, bohužel generál Schneiderek teď hledá slabé místo na hlavě Putina, tak nás opustil a já v soucti k němu držíme ten systém v chodu. A já vám chci ukázat, co ten systém udělal. Co jste vy udělali? Byly ustavené národní koordinátor a regionální koordinátoři intenzivní péče a to bylo asi to nejvíc, co jsem kdy v životě v práci zažil a už to nic nepřekoná. A já vám to ukážu na takové primitivní animaci. V noci laboratoře nahlásili všechny zachycené covidy a to tak, že zhruba v 1 hodinu ráno nám nachroupal server všechny provedené testy real time a všechny parametry, které byly na žádankách, se hlásily real time. Ve 2:40 si to stáhne server a kolega Jarkovský, tedy a já, je to na nás asi ještě i dost vidět, tedy jsme to dělali 2 roky, a v reálném čase se to provaří do rizikového skóre na ty lidi, protože my samozřejmě díky NZISu vidíme rizikovost těch lidí a vidíme, s jakou pravděpodobností jim hrozil těžký průběh. Ten model se trefoval na neuvěřitelných 95%. Když řekl, že ten člověk skončí do 10 dnů v nemocnici, tak to na zhruba v těch vypjatých chvílích to bylo na 90-95%. Teď už tak přesný zdaleka není. JIP se tak charakterizoval nebo predikoval. No a potom v reálném čase ve 3, ve 4 ráno to už šlo jako požadavek na armádu a na koordinátory. Zhruba do 10 dnů počítejte, že budete mít dalších 300, 400, anebo taky v Jižní Moravě si pamatuju 1200 nových příjmů. A protože už máte takovou obožnost, tak si potřebujete připravit dalších asi 300 lůžek. A díky tomu se prospektivně reprofilizovaly lůžka a připravovaly se kapacity. A proto tady mám takhle nafoukaně, že ty data vlastně ten virus předběhly. A já to tady přednáším, ne, že bychom se chtěl pro Boha chlubit, my jsme u toho jenom sloužili, ale obrovské poděkování všem koordinátorům a pracovníkům intenzivní péče. To bylo neuvěřitelné. Fakticky denně v těch vypjatých chvílích probíhaly i 2x denně webexy s krizovými štábama krajů, reprofilizovaly se lůžka, v pohotovosti byl letecký pluk armády, který překládal stovky lidí, většině z nich se podařilo zachránit život a byla to symfonie, která ukázala, že se dovedeme hrozně dobře elektronizovat a hrozně dobře konsolidovat, jenom potřebujeme, aby nám velela armáda. Což nějaký menší puč tak na 5 let by uprostřed Evropy nenapáchal dlouhodobé zlo a já bych určitě byl pro, tak uvidíme. Urychlilo by to všechno, co jsme tady včera diskutovali a pak bychom se zase mohli vrátit k tomu standardnímu hlasování. Výzva pro následující období velmi rychle. COVID taky ukázal, že máme velké rozdíly v kapacitě zdravotnictví v jednotlivých krajích.
a určitě nemáme 14 rovnocenných zdravotnictví. Tak se dívejte, tady je celá Česká republika, toto je dlouhodobý benchmark lidí, kteří jsou ventilováni, zhruba 400-500 a v těch vypjatých obdobích to převezlo až na dvojnásobek. Což by se dalo zvládnout, ale úplně jinak se na ten obrázek podíváte, když se podíváte na Karlovy Vary, bez jakéhokoliv komentáře, kraj s poměrně velmi malou robustností systému a ještě navíc chudák dostal největší ránu v té alfa vlně, to bylo jak na schvál, takže tam ty překlady opravdu dělal letecký puk armády a denně. A tady třeba Zlínský kraj, také kraj, kde ta robustnost je poměrně velice, velice, velice oslabená. A naopak Praha, logicky, aniž bych proti ní cokoliv měl, nechci teď uvádět do kontrastu, tak tam ta kapacita byla větší a také kolegové z Prahy přijímali pacienty z celé republiky. Další výzva, to, co tady včera krásně kvantifikovala paní inženýrka Bartuňková, problémem není infrastruktura a hardware, problémem je personál v českém zdravotnictví a máme dost dramaticky personálně podseknutou i intenzivní péči. Dva obrázky rychle. Toto je obložnost lůžek JIP z důvodu COVID, a ukazuju schválně na to nejvýpjatější období té alfa vlny, kdy to dosahovalo 40%. Tohle běželo těma krásnýma mediálníma zprávama v tu dobu. Jenomže to je 40%, nebo 35%, které jsou kalkulovány na počet smluvních lůžek, to znamená na hardware. A teď si tady upřete to oko na ten největší pík a já kliknu a tohle je skutečnost na skutečnou funkční kapacitu v tu dobu. Vidíte, že to je o 20-25% víc. To znamená, ta obložnost té skutečně dostupné kapacity dosahovala téměř 50%, v Karlových Varech 60-70%. Protože nebyl personál, personál byl nemocný a nemáme tam vůbec žádný puffer. Dokonce ho máme nedostatek už teď. No a když si k tomu seštete, že jela normálně elektiva, akutní operace a všechno a jipová lůžka mají běžně obložnost zhruba 50%, tak jsme se bez problému bohužel dostávali nad 100% vlastně dostupné kapacity a muselo se překládat. A poslední poznámka, propadla se nám prevence a to tady včera znělo, tak já to takhle jenom urychlím na připomínku, že ta příští DRG konference bude pořád ještě taková trochu narušená tím, že nemáme referenční data, nebudeme je mít ještě ani za rok a hlavně budete teď dozbírávat to, co se nestihlo, takže teď zase dojde k opačnému efektu a dojde k nárůstům. Propadla se prevence u praktických lékařů, začíná se to projevovat už teď v kardiologii, do dneška ten propad nebyl saturován. A poslední dvě ukázky, můj oblíbený screening kolorektálního karcinomu, který se propadnul opravdu velice dramaticky. Do dneška nebyl ten propad vybrán. A teď se dívejte, a já si přeju, abych neměl pravdu, ale podívejte se, tady už máme data za první polovinu 22, kdy to jsou testy na okultní krvácení do stolice. Vidíte, že stále je to mírně pod tím benchmarkem a takhle to jede. A teď se koukejte, ale... A toto jsou screeningové kolonoskopie. A to jsou FOBT pozitivní screeningové kolonoskopie. To znamená kolonoskopie indikovaný u člověka, u kterého byl zachycen pozitivní test na okultní krvácení. A já si teda moc přeju, aby toho nebyl první signál harvestingu, co znamená nádory, které měly být chyceny někde tady a vlastně ti lidé neměli tu dostupnou péči nebo se báli nebo z jakýchkoliv důvodů a dozbírává se to. Tohle bude jeden z bloků příští konference. Snad jsem neskazil to zadání a děkuju vám za pozornost a ještě jednou děkuju.